Základní umělecká škola zahájila výuku. Dechové hudby se setkaly v Dolní Cerekvi. V krajských volbách zvítězilo hnutí ANO. Dolní Cerekev si došla pro vítězství v okresní lize. Se začátkem školního roku v Dolní Cerekvi začala i výuka výtvarného oboru, klavíru a flétny. Do obce se totiž po letech vrátila pobočka základní umělecké školy Jihlava. Výuka byla zahájena na začátku září. Historicky pobočka opravdu v Dolní Cerekvi byla, ale byla v tak neutěšených podmínkách, že jsme ji vlastně zrušili. Asi před rokem a půl mě pan starosta oslovil, zda bychom nemohli zase pobočku zřídit. Takže nastala velká mašinerie, museli jsme požádat o zařazení do sítě škol, navýšení kapacity. No a teď se nám podařilo, že vlastně od 1.9. pobočka v Dolní Cerekvi na základní škole bude fungovat. Umělecké vzdělávání by mělo patřit k vzdělávání jako celku, takže v případě, že vytvoříme alespoň nějakou možnost, teda, aby se žáci mohli takto vzdělávat, tak je to dobře. Zájem o výuku v základní umělecké škole byl velký a daleko převýšil dostupné kapacity. Zájem byl veliký, ale my jsme byli vázaní kapacitou. Na naší škole máme kapacitu 1300 dětí, ale protože do té doby ještě jsme kapacitu ve škole neměli navýšenou, tak jsme mohli z naší kapacity použít 30 dětí. Největší zájem byl, a to už jsme připravovali, o výtvarný obor a hudební obor. Ve výtvarném oboru máme jenom jednu třídu, což je 15 žáků, a v tom hudebním oboru tam se jedná o výuku klavíru, výuku flét. Základní umělecké škole Jihlava se už podařilo vyjednat další navýšení potřebných kapacit. Pobočka v Dolní Cerekvi tak bude v příštím roce schopná nabídnout výuku pro větší množství žáků, než tomu je v letošním školním roce. Příznivci dechových hudeb se 8. září po 37. setkali u kulturního domu v Dolní Cerekvi. Na letošním ročníku této akce, která každoročně připomíná slavné cerekvické rodáky Karla Pádivého a Blahoslava Smíšovského, si bylo možné poslechnout Vysočinku z Humpolce, Drietomanku z Drietoma u Trenčína i muzikanty z jižních Čech. Letošní dechovky jsou vlastně po dlouhé době nevýroční, proto jsme tady vzpomínali třeba těch 800 let výročí obce. Žádný hudební skladatel letos žádné výročí neslaví, ale jsme tady vlastně českoslovenští, letos máme i slovenské hosty poblíž Trenčína, takže vzpomínáme i směrem ke Karlu Pádivému, nejen na Slávka Smíšovského, jehož znělka dechovky zahajovala. Na cerekvické rodáky při letošním ročníku setkání dechových hudeb zazpomínal i moderátor akce Karel Hegner. Dolní Cerekev to už je taková srdeční záležitost po těch letech spojených, že, s osobou Slávka Smíšovského, dokonce i Karola Pádivého, protože jsem se mockrát setkal s jeho synem Jarou Pádivým, který navazoval vlastně na tatínkový tradice a udržoval ten jeho archiv a samozřejmě všechny ty historické artefakty, které se zachovaly do této dnešní doby. No a jinak tady je vždycky taková ta pohoda, takový domácí prostředí, taková atmosféra, rodina, zkrátka velmi příjemný festival a říkám milé prostředí. Kolikrát Karel Hegner Dolní Cerekev navštívil, už nedokáže ani spočítat. Tady si o tom přemýšlím, když sem jedu, jestli to je po 15., po 17., možná, že to takhle nějak bude, možná 18krát, netuším, ale vím, že to bylo přes Slávka Smíšovského, přímo protože jsme byli, dá se říct, takový fakt kamarádi, že člověk si nesmírně váží ten jeho práce a především toho, co pro nás tady zachovala. S Věruškou, jeho dcerou, jsme pořád v kontaktu, takže takhle nějak jsem se asi tady ocitl. Pořádání dechových hudeb je z hlediska organizace stále výzvou. Letos při přípravách pomohli i dobrovolníci. Toho materiálu, co se mi je potřeba nastěhovat a postavit, je poměrně hodně. Já jsem na začátku zmiňoval, že příprava a následný úklid vlastně zabere 7 pracovních dní. Je to až jako neuvěřitelné, kolik jedna akce zabere času, ale naštěstí nám s tím potom
třeba v neděli pomůže spoustu dobrovolníků, takže to je obrovské poděkování i vlastně při této příležitosti všem těm lidem, kteří na těch jednotlivých akcích v průběhu celého roku se podílejí na organizaci těch akcí a kteří si neváží vlastně svého volného času, kteří nám rádi přijdou pomoci. A to i vlastně v neděli brzo ráno. Předposlední zářijový víkend patřil krajským volbám. Zvolit si svého zástupce do krajského zastupitelstva bylo možné v pátek 20. září od 14 do 22 hodin a v sobotu 21. září od 8 do 14 hodin. V některých volebních okrscích byly krajské volby spojeny i s volbami senátními. I přesto, že okrskové volební komise v letošním roce zatím neměly povinnost akceptovat prokázání totožnosti takzvaným e-dokladem, volební komise v Dolní Cerekvi toto umožňovala. Této možnosti využil jeden občan. V obci obdrželo nejvíce hlasů hnutí ANO, a to celkem 131. Na druhém místě skončila koalice Společně se starosty pro občany s 82 hlasy a na třetím místě Starostové pro Vysočinu se 45 hlasy. Na dalších pozicích skončila KDU-ČSL, Česká pirátská strana a Stačilo. Svůj hlas v Cerekvi odevzdalo 365 občanů, což odpovídá volební účasti 37,02%. Odstartováno mladí hasiči. Tradiční zakončení okresní ligy mladých hasičů proběhlo v rámci memoriálu Oldřicha Kotouna. Ten musel být letos kvůli nepřízni počasí o 2 týdny přesunut. Nakonec se ta soutěž naštěstí jenom přeložila, nemuseli jsme ji zrušit, protože původně vlastně byla plánovaná do toho povodňového víkendu, kdy a třeba především hasiči z Bítovčic měli úplně jiné starosti, než přijde do Cerekve soutěžit. Takže ta soutěž se naštěstí podařila přeložit, sice na mokré trávě, protože vlastně včera stejně pršelo, ale ta soutěž se nakonec uskuteční. Před 14 dny v tom povodňovém víkendu tady bylo všechno pod vodou. Na tom pískovém hřišti vlastně bylo po gumáky vody, tam opravdu bylo po kolena vody. Tady vlastně všechna tahle ta tráva byla podmáčená. Měli jsme strach i o ty stromy podél řeky, protože vlastně byl avizován nárazový vítr. Nakonec všechno vydrželo a nic nám tady nepopadalo, takže i ty povodně jsme přežili velmi dobře. Počasí přeložené akci tentokrát přálo a o skvělé výkony nebyla nouze. Výborné časy zaběhly týmy z Dolní Cerekve, Staré Říše, Panské Lhoty, Sedlejova a další. O vítězi celé okresní ligy už ale bylo předem rozhodnuto. Je to úplně poslední soutěž v té lize mladých hasičů a Cerekváci už mají jisté, že vyhrají celou tu soutěž. Takže je to takové příjemné, že už moc dobře víme, že na konci stejně bude vyhlášená Dolní Cerekev jako vítěz. A tak se i stalo. Dolní Cerekev A obhájila v kategorii starších první místo v okresní lize se 167 body. Na druhém místě skončila Panská Lhota se 159 body a na třetím místě Sedlejov se 129 body. V kategorii mladších skončila první Panská Lhota A se 157 body a druhé místo obsadila děleně Dolní Cerekev A, Panská Lhota B a Sedlejov A se 130 body.